Já jsem tam došel pár otázek. Já se knížel od těch voják na konci v záloze. No, prosím, otázka bytů. Jestli tady máte nějakého člověka, který ho bude vyvést, tak ho vyveďte, bude to nejlepší. Ne, jedna otázka, jedna jediná, prosím, jedna. Otázka bytů. Budou prázdné, nebo to bude stát dotovat? Budou ty prázdné, nebo to bude stát dotovat? Rozhodněte. Rozhodněte, stát o bytí. Ale je to... Dáte se mě na věc, která je zcela v kompetenci magistrátu města Brna. Dáte se mě na věc, kterou musí řešit vaši volení zastupitelé v tomto městě. Dáte se mě na věc, kterou se máte ptát pana primátora Onderky. Nejde o Brno, jde o republiku. Když se potřebujeme o republiku. Tam má dobrou náladu, až se může Prosím vás, ptáte se mě vždycky, ty otázky směřují k tomu, co má řešit někdo jiný. Já zásadně odmítám řešit někoho za něco za toho, kdo je za to odpovědný. To znamená otázka bytu jednoznačně, když to byl Berzaný Chovat Onderka. Otázka soudu. Vy přece musíte dobře vědět, že předseda vlády a vláda nemůže a rozhodně nechceme, aby zasahovali do rozhodování soudu. Jestliže můžeme udělat jednu věc, a to ten Pospíšil dělal, zřízení minitýmu, zrychlení a zkvalitnění soudního řízení, odstranění problému s doručováním zásilek. Protože největší problém dneska je vůbec někoho dostat k soudu, když nechce k tomu soudu jít, to odročování, 2 roky, 3 roky, 5 let, 7 let. Tím, že se zřídily schránky, teďka ten princip naskočí, aby nemůže se stát, že by nebyla doručená zásilka, se bere jako doručená, případně, že je doručena touhleto datovou schránku, tak toto byl průlom, totální průlom v rychlosti soudního řízení. A jestli se mě ptáte, jestli zasahovat do jednotlivých kauz, já nikdy. Nikdy. Zábran střetu zájmu jiných spol, jako střetu korupcí, úplatkářství a tak dále. Já nevím, o čem mluvíte. Jsou věci, které jsou tady protaženy soudy, které trvají třeba 7, 8 a dalších let a prostě někde ty střety jsou. Já neumím poslouchat ty věci, já se omlouvám. Já to neumím. Dobře, pan se posadil na vás. Pane inženýr, hodně nedovolí druhou otázku. Prosím. Papež, bude tady, že pandemie, nevolový za papež, bude tady, že pandemie. Pandemie, ty tam budou si byli sviní, já si nemocní, to bude platit. Ano, jestliže uděláte veřejné otevření infocentra, tak samozřejmě riskujete těchto typ otázek. Papež tady bude. Ano. Benedikt, svatý muž prostě papež tady bude. Já jsem měl radši Jana Pavla II. Asi jako všichni, byl to Polák a byl to vedle, já nevím, šla krásná kniha, ta se jmenovala prezident, premiérka, papež, 3P, 3 lidé, kteří se nejvíc zasloužili o pád komunismu. Prezident Reagan, Margaret Thatcher a papež Jan Pavel II. To znamená určitě, a speciálně Jižní Morava se svojí katolickou tradicí se musí na návštěvu Benedikta těšit, protože to je velký svátek pro všechny věřící v tomhle regionu. Ale on nás nespasí z té krize, ne? To je sice pravda. Franklin Delano Roosevelt. Ano, to prosím vás, ale ty 9 000 to je z papeže, nebo z papeže zatřebujte policii? Jaké policii chybí 9 000? Je to z papeže, nebo bez papeže? Já tam doporučuji, jestli někdo obalu má nějaký problém, který by chtěl řešit, tady to nevyřešíme. To je přesně ta, jak my, tak my kvě, skvělá Erika Lavica, tady nic nevyřešit. To není meeting, to není můj meeting, to není soudní tribunál. Já jsem vás tady chtěl přivítat, chtěl jsem vám tady ukázat, že sem budete moct přijít, dostanete informace. My jsme jasně řekli, že program od dneska představí 31. srpna, protože nejenom, že se nechceme uchvapit, to je jedna věc, ale druhá věc, ta situace je poměrně bezprecedentní. Ta situace, v které je Česká republika, celý svět ekonomický, je taková, že nikdo neví, jestli to bude v 30. letech minulého století. Nikdo to neumí dneska odhadnout.
Když se zeptají, jaké jsou příčiny té krize, tak když to chci zjednodušit, tak to je, až se domluví Číňan s Američanem. Protože Číňani, přestože jsou ti lidé tam chudí, tak spoří peníze, kupují americké obligace a málo vydávají, málo utrácejí. A Američani hodně utrácejí a málo spoří. Toto je základní disbalance ekonomiky ve světě, dokud se toto nezmění. A dokud nezačnou ty firmy světové znovu poptávat, tak u nás nebude dobře. Jestli vám někdo tvrdí, že ano, že to vyřeší, neumí vyřešit to, aby se někdo objednal víc aut, víc prostě traktorů, aby si objednával naše zboží, když ho v dané chvíli neobjedná, nechce, nepotřebuje, nezaplatí. V tom je ten největší problém. My musíme za prvé, podle mě, lidi, kteří jsou tak vyděšení, prostě uklidnit. Protože ten stát je natolik silný, aby po určité období, když to bude trvat 5 let, tak já opravdu nemůžu říct, co bude. Když to bude trvat 2 roky, tak to zvládneme. Ten stát možná bude mít problémy přechodné, budeme je muset potom splácet, ale těm lidem je třeba pomoct. Protože ti lidé za to nemůžou. Ale že bychom rozdávali všem, jenom těm, kteří to skutečně potřebují. A celou tu dobu musíme vědět, že pokud nepodpoříme ty živnostníky, ty podnikatele, ti, kteří vytváří ta pracovní místa, to se to nezlepší. Ten stát prostě nebude mít peníze na to, aby uživil všechny. Z čeho proboha? Stát žije z daní, stát žije prostě, já nevím, spotřební daň, DPH, přímé daně. Prostě ten stát žádné jiné peníze nemá. On je netiskne. Když je vytiskne, musí je vrátit. Takže já chci říct, že to klíčové slovo, které já velmi často budu používat, je právě ta kompetence, schopnost. Tak jak my jsme svolali ty mozky, ty nejchytřejší lidi a ptali jsme se jich, co byste udělali v této situaci. A oni říkali, no, nikdo si nebude moci dovolit říct, tak jak to udělal třeba Václav Klaus, že je nejlepší nedělat nic. Vysedět to. To prostě žádná vláda na světě neudělala a neudělá. Musíte držet zaměstnanost, pomoct těm, kteří se dostanou do problémů. Podpořit export, podpořit podnikání, pokusit se umožnit firmám, aby se dostali k úvěru a mohli vůbec vyrábět, aby měli za co vyrábět. Není jiné řešení. Není jiné řešení.